Krásné dobré ráno, kamarádi. Dneska je neděle a my se touláme. Včera, se přiznám, jsme se na to vyflákli, protože bylo tak strašně ošklivý počasí. Já vím, jak to říká Radim Síbr. Není ošklivého počasí, ale není špatného počasí, ale špatné oblečení. Ale to se včera nedalo. Teď ono bylo fakt strašně hnusně. No, příští víkend už má být optimističtější a má být nějakých 16 stupňů, tak snad to ráno přežijeme, protože má být nějakých, kolik asi 3 stupně, ale to zvládneme. No, teďka ty 3 stupně jsou taky jen tak mezi náma, jo. No, my se zase nacházíme v Brdech a měla jsem hezký ráno, vystoupili jsme a na parkovišky prostě koukám a tamhle taková ta požární nádrž, jak se tomu říká, takový ty vesničky, jak tam mají ty vodní, ty zdroje tam a no a asi 5 pánů v těch nejlepších letech, takže 50-tníci. A oni se tam koupali a co myslíte, oni byli nahatý. Takže já jsem dělala hezkou podívanou. No měli takový ručníčky, snažili se to tak jako co si zakrýt, no ale tak víte co, no. No nestála jsem vedle nich, takže jsem viděla jenom nahý prdele, no. No nic, my teda razíme a jdeme na nádrž Pilska a když se všechno bude dařit, tak pak by se dařit mělo, tak máme zase nějaký překvápko. Tak se budeme těšit, že s náma vydržíte a prosím vás, pán kameraman mi ukazuje, on totiž dělá, že není slyšet, ale on, jak já mám ten mikrofon, tak on fakt pak slyšet moc není. Chtěla jsem vám říct, že jsem si koupila krásnou bondičku od firmy Bushman, mimo jiné tam mám i boty. To už jste viděli. A je to úžasný kabátek do přírody, mám z něho radost. Byl tu za drahý, ale já umím shopovat a koupila jsem ho za hubičku. Takže akorát do přírody. No a samozřejmě mi sluší, že jo, no, tak to je jasný. Tak jo. Akorát si myslela, že už ho neublíkneš. A... No to je pravda, protože tak jsem si říkala, že už ťuká skoro léto na dveře. A jak je mi dneska v něm hezky. Je to smutný, to počasí se zbláznilo, ale musíme to brát tak, jak to je, protože s kým stejnak nic neuděláme. Tak jo, tak už jdeme, já už jsem celá netrpělivá, tak pojďte. To bys nevěřil, jak ta bundička hřeje, kterou mi strašně závidíš, viď? To víš, já mám štěstí. Včera jsem si taky koupila zimní kabát, kamarádi. Stál 4 000 a já ho ulevila za 1000 korun. Nekupte to, to jsem tam nemohla nechat. Takže já se mě v sezóně zima zeptá, Jani, co máš na sebe, vytáhnu kabátek a bude. A on je to takový kouzelný, takový ten krásný, s těma olivovejma knoflíčkama, teplej, nádherný. No, měla jsem fakt radost. Tak jo, tak my jdeme, tak zatím ahoj. Krásně rozvodněný. Škoda, že není maličko teplejš. Myslím, že by to tady mohlo hezky kuňkat. Rádi, já jsem v ráji. Tady je to tak strašně krásný. Podívejte na to. Krásný potůček, nádherně zpívá. Úplně úžasně, krásně, úplně poseto blatouchama. No a ještě po mojí levý straně je studánka. No to je prostě úplně špica. Jo!
Ty brďo, 1311. Tak to je hodně dávno. To je hodně dávná minulost. To je pravda. Už je tady zas. Tady je plný les predátorů. Ty jo, pane kameraman, myslíš, že jsou tu i vetřelci? No určitě jo. To jsme my, viď? To jsme my, ne? Kamarádi, my jsme objevili takovýhle krásný přístřešek a protože je fakt zima, tak jsme se rozhodli, že si dneska uděláme kávičku. A musím se vám pochlubit, že jsme si koupili novou konvičku. Je to od firmy S-Bit. A je tak naprosto úžasně úžasná, že jsme si ji prostě museli opravdu koupit. A včera jsme si koupili i nový plecháčky. Takže nám to bude určitě dneska moc chutnat a zahřeje nás to a je to prostě paráda, když si takhle člověk může prohřát tělo zmrzlý. Tak, doufám, že na to nebudeme čekat celý den. Je fakt zima. Je mi zima na prdelku. Ty už natáčíš? No, vidíš. Já když říkám něco důležitýho, tak to nenatáčíš. A když si tak jako jen tak šprechtím, tak to natáčíš. No jo, no tak co, no. Tak je mi zima na prdelku, no, tak dělaj ty podprdelníky malinký, no. Voda vře, konečně. A můžeme už to zalejvat kafíčko. Takže jdeme na to. No, tak jo. Prej, nepodpala si bundičku. To se klidně může stát. No. Hele, ale my nemáme mujíčko. Já ti budu přát, když to budu mít míňa. Ale ono by to mělo být krásně. Úplně se na to těším. A jak to krásně bubla. Pochopitelně 3 v jednom, že? Co byste tady asi chtěli? Já nevím, pijete někdo Turka? To je hrozná představa, že někdo pije Turka. Ale všichni jsme jednou pili Turka. Hrozný období. A úplně nechápu, když si někdo dá kafe bez cukru a bez mlíka. No, já doufám, že si taky uděláte dobrou kávičku. A je jedno jakou. Klidně toho Turka. Pít to budete vy, ne já. No. Tady máš, pane kameraman. Já děkuji. No, prosím. No. Tak jo. Tak my se jdeme zahřát. Tak, na zdraví. Nevím, jestli u kávy na zdraví, ale hezkou dobrou chuť. Teda ještě jsem neřekla hezkou dobrou noc. Voní krásně. No, abych se nespálila hubu. Dobrý kafe. Tak co, pane kameraman, zahřálo tě kafíčko? Zahřálo. Že jo, tak já doufám, že vás to taky zahřálo i už na tu dálku a že teďka máte taky něco dobrýho s kávičkou a koukáte na naše video. Hřeje. Oskar hřeje. To je tak krásný. Tady je strašně, ale opravdu strašně moc borůvčí. Plný borůvkový ráj. Co je točí? Tak kamarádi, a tohle je vodní nádrž Pilská, takzvaný Pilous. Jo, my jsme tady několikrát byli, ale to bylo mnohem hezčí počasí. A taky tady bylo mnohem, ale mnohem víc lidí. Dneska to tady máme pro sebe. Paráda. Tak co, pane kameraman, jak ti to dneska páslo, naše brchajda?
Jo, super. Já bych to dole u Studánky nazvala, no dole u Studánky, no, ještě kousek. Tak bych to nazvala, že to byla normální kochanda. Víď? Jo, to bylo moc hezký, škoda, že tam je ten barák, ale zase na druhou stranu, kdo ví, jak by to tam vypadalo, protože ty lidi by zvlčili a... Tábořili by to. Jo, protože člověk do lidí a do melounu nevidí. Jo, mně se to líbilo moc, bylo to sice kratoučký, ale zaplať pámu za to, protože včera bylo fakt hnusně a říkali jsme si, že nás to nezláká ani na takový kousek a dneska jsme ráno uvažovali, jestli jako jo nebo ne. A jsem ráda, že jsme řekli, že jo. Ona ta příroda totiž člověka hezky nakopne na další týden pracovní. A dává mu novou energii a sílu a vůbec radost ze života. Takže jsem ráda, že jsme vyrazili. Je to super. Musíme se něco naplánovat na příští týden a možná si uvaříme něco dobrýho, viď? Chtělo by to. Kafíčko bylo výborný. Kafíčko bylo mňamky a příště by to chtělo něco dobrýho na posloněnou. Tak jo, tak zatím. Tak kamarádi, a to je konec dnešní potulky. Já myslím, že jsme si to hezky užili, že pane kameraman? Je to tak. A věřím, že jste si to užili i vy s námi, že jste si nás vůbec zapli a vydrželi do konce. Kamarádi, mějte se moc krásně, přežijte ten poslední mrazivý týden a příští týden se budeme všichni vyhřívat jak zmije na sluníčku. Já se na to hrozně těším. Tak jo, mějte se krásně, opatrujte se nám a zase někdy. Ahoj. Ahoj.